Vy jste kopali už 14 penalt. Teď teda ne, příbramy. Tam jste čelili penaltě, ale tak se to otočilo, ne? Ty poslední roky, kdy Slávia byla, řekněme, bytá, že, že nekopala penalty skoro vůbec, a teď 14 penalt za ani ne celou sezónu. Máte nějaké vysvětlení pro to? Já myslím, že to odpovídá stylu hry, který máme. Jsme se dívali na, na, na různé statistiky, kol, jak často hrajeme ve Vápně, kolik je tam eh, přihrávek do Vápna, kolik je těch situací. Odpovídá to tomu fotbalu, který Slavě hraje. Máme v podstatě dneska dvakrát víc střelných gólů než tým na druhém místě za námi. To znamená, Slavě hraje velmi ofenzivní, agresivní fotbal, odpovídá to stylu, který Jindřich Trpišovský slávy ordinuje a na základě toho logicky potom je i víc těch penátových situací. Hmm. Jestliže někdo v penátovém území v podstatě není, tak tam těžko potom na něm může být vůbec nějaká penáta. Že? A co mi řeknete na to, co se občas někde napsalo, že teď jste už zase jako větší kamarádi třeba s Romanem Berberem? Že to není pravda. Máte na něj pořád stejný názor? No tak my byla valná hromada. Slávě byla jeden ze tří klubů, která ho nevolila. Nevolila toto vedení. Z druhé strany je to prostě vedení, které je na čtyři roky zvoleno. Jestli je tam příští týden hrajeme například zápas s Brazílií, nebo, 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 řešíme dneska hráče do reprezentace, nebo vedeme diskuzi o budoucnosti vadů. Já bych si přál, aby dneska největší problém té, fotbalové korektnosti, podle mého názoru, je to, že VAR není všude. To byl problém někde. i na té rukle. To, to by to asi je... nemohlo skončit penaltou. Podle mého názoru, já jsem po tom posledním zápase našem šel výjimečně s rozhodčími na takovou tu večeři, kterou kluby pořádají a ptal jsem se rozhodčích, jak oni se na tu situaci dívají. A pro ně je opravdu největší problém to, že musí přepínat ze zápasu, kde var je, do zápasu, kde var není, protože to, ta pozice do rozhodčího je jiná. V jednom případě například musí pískat to v druhém případě nechávají tu situaci dohrávat. Takže pro ty rozhodčí je to opravdu těžké a jestli se dneska něco musí udělat, tak je to zavíst var všude, aby, aby ta korektnost, aby se hrálo podle jednotných pravidel, aby ta korektnost toho fotbalu nebyla jiná pro týmy s varem a, a jiná pro týmy bez varu. To je samozřejmě velký problém, a, a ještě takový ten názor, že e, narazila pravidla hry z 19. století na e, ultramoderní technologie a že prostě je problém hlavně v těch pravidlech, ne v tom videu. Co tomu říkáte? Že, že pravidla taky by bylo potřeba jako výrazně upravit? Já jsem se třeba prosím, rozhočí ptal. Ten říkal, že z pohledu metodiky mají opravdu naprosto jasno v tom. Jak mají postupovat. Mm -hmm. A sedělo tam, já nevím, pět rozhodčích z různých týmů, střídají se. A říká, že pro ně rozumí ta metodice, která jsou z ní řádně školeni. E, tam neměli pocit problému, ale, ale samozřejmě ta vára bez vadů, plus potom, jakoby se s stěžovali, tak na to, že samozřejmě rozhodčí náhřiště a rozhodčí úvadu e, občas se liší. Oni třeba volali po centrálním pracovišti profesionálních rozhodčích na tomto pracovišti, tak aby ten výklad vadů byl jakoby nediskutabilní a jednoznačný. Mm. Tohle byla takové jako dvě přání. Var všude a, a, jedno pracoviště s profesionálními rozhodčími. Nejenom, ne když to řeknu, spoluprofesionálními, ale profesionální rozhodčí do pracoviště vadů To viděli třeba rozhodčí jako budoucnost českého fotbalu. Z hlediska potřeby korektnosti a férovosti. Já myslím, že to Petr myslel totiž tak, jako jestli třeba fakt se definitivně jako to nezměním ve smyslu, když tě to trefí do ruky, je to vždycky penalta, a hotovo. Třeba, že jo, nebo tohle se Jo, jo, jsem, jo, jo. Jako... myslel jsem to, no, protože ty výklady dneska jsou různý, že jo, a rozhodčí si třeba u té ruky obhájí oba směry. Se často, často se dostaneme do té situace, kdy, kdy se řekne, Rozočí si obhájí tohle, ale obhájil by si i, i to druhé, no? no. tak to asi fotbal je typ sportu, kde my nejsme, nemáme odlišné pravidla, ty pravidla vychází z vod FIFA a UEFA, které má Česko od toho, jak se píská ve světě. A za druhé, fotbal nebude nikdy úplně spravedlivý. Podívejte se na poslední zápasy třeba v anglické lize. Ty diskutabilní situace rozhodčí jsou jenom lidé a varie je jenom pomocný nástroj. Asi to nikdy nebude úplně nespochybnitelná Já mám nepoz... situace. Je to strašný přání, pardon, kdyby se zrušil offside. Je to možný? To by ale fotbal úplně nepomohlo. No, ale mně stát, by to ne? pomohlo. <laughs> To já, bych mohl, já bych mohl hrát jako díl ještě. Je, je, jsou třeba náklady na ten, na ten VAR, na ten jeden, ne, je, jestli se to... To platí kluby nebo svaz, nebo, nebo jak to je? Ne, to ne, platí nevzpůsob. vlastně kluby prostřednictvím LFA, ne? Je to tak? My jsme dávali... Dneska uh, jsou vlastně dva přenosové vozy, aby mohl být VAR zaveden musí... úplně všude, musí být čtyři. To znamená, náklady na jeden vůz jsou asi 80 milionů. Dva vozy jsou zhruba 160 milionů plus provoz toho pracoviště, který by stál třeba do 30 milionů korun za rok. Já myslím, že řešení jako finanční pro tuto situaci lze, lze najít při dobré vůli a je potřeba to zrychlit. Já jsem poslouchal teď názor předsedy LFA, že to bude trvat dva, tři roky. Já se toho bojím, tato situace. Pro ten fotbal to není šťastný, že se hraje pod dvěma jinými pravidlovými situacemi, když to řeknu. Určitě pro naše fotbalisty, kdy my například školíme z toho, že už ruce používat nesmí, což při bránění, což je většina těch penátových situací tak naši už to ví a jsou na to zvyklí a už hrají jakoby ten var na našich zápasech, protože Slavia hraje lukrativně no. také, také v drtivé většině, takže Slavia už hraje trošičku jinak a samozřejmě, když přijdou jiné týmy, tak, tak mají ty pravidla nastavené na zápasy vlastně. bez vadů a, a potom je to pro ně překvapení, protože pro ně jako třeba zámek, jak tam byla ta diskutabilní situace na Bohemce, tam byla vidět, že už byla třeba předtím, už v páté minutě ho obejme, drží zámkem, tohle prostě var nedovolí. Samozřejmě pro týmy, které nejsou zvyklí hrát pod VARem, v situaci, kdy tam VAR jednorázově je, tak je to objektivní nevýhoda. To znamená, já myslím, že, že Alfa Omega, VAR co nejdřív ideálně od příští sezóny.